den. Ne, Co se bude dít? to je takový přístroj. To je ta kamera? Jo, jo. Jo? Jo. Camera obscura je vlastně terminus technicus pro temnou komoru nebo také v češtině dírkovou komoru. V angličtině je to pinhole kamera. Princip kamery obscury znali už v Číně v 5. století před Kristem. Termín camera obscura uvedl poprvé Jan Kepler, někdy na začátku 17. století. Malíři začali potom používat pro zobrazování skutečnosti kameru obscuru v době okolo Leonarda da Vinciho a později, kdy ze skříně, ve které seděl sám malíř, to zmenšovali a zmenšovali, až to bylo přenosné. Princip kamery obscury pro fotografování začali využívat až koncem 19. století, to jest v roce 1850 byla první fotografie pořízená dírkovou komorou ve Francii. Byl veliký boom a vyrábělo se několik tisíc dírkových komor k prodeji. Potom samozřejmě přešla kamera obscura, fotografování kamerou obscurou do zapomnění a její renesance nastala až znovu v 60. letech 20. století, kdy někteří italští umělci ji začali používat pro svoji tvorbu. Tady potřebuji mít černou. 2 sekundy. Vepředu dírkové komory je dírka, která propouští světlo a zaznamenává okolní svět na fotografický papír, což je médium, s kterým já pracuji. Tato bedínka je taková základní, je to střední formát, 50x60 cm, ale pracuji také s formátem menším, což je 9x12 cm nebo 13x18 a v posledních asi 2 letech pracuji s formátem papíru 108x90 cm, který řežu z role. Fotografický papír má citlivost pouze 3 ASA. Dobře to dopadlo. Spoustu let jsem fotografoval pro odborné časopisy různé rostliny, brouky a krajinné záběry, ale po určité době jsem zjistil, že mi to nestačí a protože jsem měl 2 kamarády, kteří v 90. letech s kamerou obscurou pracovali, tak mě napadlo, že bych chtěl vyzkoušet něco nového. Říkal jsem si, že si vyrobím kameru obscuru na takový formát, který je vlastně největší možný koupit, protože bych pracoval s fotografickým papírem a to je formát 50x60 cm. A pak jsem si po její výrobě, kterou mi zajistil v příbuzenstvu šikovný bratranec, a tak jsem potom hledal téma, který by bylo proto zajímavý. A doma jsem se podíval do knihovny a kniha Cesta po českých hradech a zámcích od Zdeňka Kalisty byla inspirací. V té knize jsou 2 oblasti zájmu tohoto autora, který se zabýval historií šlechty. A z jižních Čech je právě tady kousek od Plané nad Lužnicí hrad Choustník. Tak jsem si v zimě, když jsem tu kameru měl, vyrazil a udělal jsem první záběr, první negativ, vyvolal jsem a ono to vyšlo.
Takže vlastně jsem byl okouzlen vlastně principem zobrazování okolního světa, že to lze dělat i bez čočky jednoduchým způsobem. A protože ta kniha obsahovala 30 hradů a zámků, tak ten celý cyklus jsem během asi 3 let nějakým způsobem zachytil, zobrazil a vznikl z toho cyklus, který jsem nazval Kairos, jako čas příležitosti. A po dalších letech, kdy tento cyklus byl vystaven na několika různých místech, skončil ve sbírkách Husitského muzea v Táboře, na což jsem jako hodně pyšnej. Pro mě je důležité pracovat v cyklech, protože jedna fotografie neznamená nic. Po cyklu Kairos jsem začal pracovat na zobrazování starého neudržovaného parku u nás v Plané nad Lužnicí. Vznikl cyklus Strkov. Moje cesta spočívala zpočátku v tom, že jsem využíval malý průměr dílky, aby obraz byl ostrý. Následně jsem získané negativy kontaktně kopíroval. Vznikaly maximálně 3 pozitivní obrázky z jednoho negativu. Tento cyklus vlastně končil moji práci s negativem, práci s kontaktní kopií a využívání maximální ostrosti obrazu. Dalším vývojem na mé cestě a díky účasti na mezinárodních výtvarných sympóziích, diskuzí s výtvarníky jsem dospěl k názoru, že je třeba také se vlastně oprostit od množení obrazů a získat obraz originální. Tudíž jsem chtěl a pracoval jsem a pracuji v poslední době, v posledních letech s tím, že komponuji obraz tak, aby se zobrazil tak, že černá se přehodí s bílou, bílá se přehodí s černou. Obraz se snažím i rozbít i tím, že používám velkou dírku a tak vlastně vzniká originální jedinečný obraz. Je přímý záznam, je to originální věc a to byl soubor, který se jmenoval Bernard. Zase to byla krajina, stromy, lesy, voda, kameny v mém blízkém okolí.
Další souborem nebo dalšími soubory, kde jsem využil velkou kameru obskuru na formát 108 x 90 cm, byly soubory, který se věnoval první z nich krajině mého dětství v Humpolci. Potom soubory, které reagovaly na naše okolí, a to jsou bariéry. Potom cyklus exity, které zase reagovaly na situaci, která se odvíjela v našem životě. Při příležitosti výstavy v Táborském múzickém muzeu, která také uvedla i moji monografii, jsem realizoval pro základní i střední školy workshopy, kde si studenti vyzkoušeli techniku kamery obscury, kdy pracovali s malými bedínkami a zažili si celý průběh vyvolávání a každá skupina si odnesla 5-6 hotových obrázků. Kromě toho jsem také spolupracoval s Vysokou školou v Brně, kde jsem na Fakultě výtvarných umění přednášel i prakticky prováděl cvičení s kamerou obskurou. Ono vlastně má všechno svoje pokračování. Když jsem věnoval fotografii Choustníku z toho prvního cyklu kamarádovi, tak na základě toho jsem byl pozvaný na první mezinárodní výtvarný sympózium. Díky tomu jsem zván stále na mezinárodní výtvarná sympózia spolu s malíři a sochaři. Každý rok jedno, dvě sympózia, což je pro mě jako pro ani ne fotografa, já říkám obskurnistu, velice příznivé. Na základě svých prací jsem byl přijat do Asociace jihočeských výtvarníků a později do Jednoty umělců výtvarných v Praze. Asi před 6 lety jsme ještě s 2 kolegy založili volné sdružení výtvarníků FF16, kde také spolu vystavujeme. Účast na výtvarných sympóziích je velice inspirativní i pro moji tvorbu, protože se nedívám na svět fotografickýma očima, ale očima malířů a sochařů. Také jsem měl štěstí, že jsem mohl ilustrovat básničky. Básničky přítele z Humpolce. A potom druhou velmi zajímavou prací bylo to, že si mě našel básník, kterému jsem předal svoje obrazy a na základě těchto obrazů tento poeta vytvořil sbírku básní, což mě velice potěšilo. Toto je postní plátno, můj poslední projekt pro kostel v Táboře. Je to i největší projekt pro kameru obskuru, který má rozměr 10 x 5 metrů. Budeme řezat papír. Formát
108 x 90 cm z 10metrové role. Tak, okay. Tak je dobré mít kameru obskuru vyváženou, aby se nám nekácely linie a vypadá to, že to je v pořádku. Úplně krásný. Přibližně. Jo. Dobrý, to nám tam funguje. No a tady taky. To dobrý. Tak. Tady si počkáme. Jo. Tadyhle bude světlo, OK. By mohlo být dobrý. Jo. Tak. Jo. To je zajímavý, tohle. Jsme tady. Slunce. Jo. Slunce, jo, ještě můžeme chvíli počkat. Super, takže čas máme dobrý. Tak, expozice. Na expozimetru mám nastaveno 3 ISO. Na expozimetru mám nastavenou sklonu 22 a přepočítávací tabulka na 6 mm průměr mi pak řekne expozici. To bílý. To znamená 1/4 na šedivým. No a vychází to opět na 3 vteřiny, takže to může být opravdu 22 až 33 sekund přes přepočítávací tabulku. Pravo ještě. Jo. Za tím stromem. Respektive vedle stromu. Já potřebuju slunce až tady je hranice. Potřebuji, aby slunce došlo sem, jo. Takže ono se musí ještě posunout. 4, musíme. Jdeme do toho, dáme tam 4 sekundy. Jo, dobrý. Hotovo.
Položíme papír do vývojky citlivou vrstvou, aby se nám co nejrychleji nasákla. A protože používáme podložku plastovou, tak to vyvolávání bude relativně rychlejší než na papíru. No, máme tady minutu. Na světle to vždycky vypadá lépe než v temné komoře a dá se říct, že jsem s výsledkem spokojený. Je tam trochu tajemství. Dobrý.